Krásný večer, naši milí diváci. Zima je v plném proudu, ale sníh zatím nikde. Někteří z nás se těší na romantickou pohádku zahalenou sněhem a společné šaškování a koulování a stále zklamaně vyhlíží z okna. Kdy už ta záplava dorazí? A pořád nic. Nezoufejte, v redakci jsme si řekli, že bychom vás všechny měli zase osvěžit něčím hezkým a méně těžkým, než to u nás bývá. Na konci videa pak vyhlásíme výherce knihy Tajnosti a skandály starověku, kterého hned po vyhlášení oslovíme e-mailem. Dovolte ale také, abychom vám hrozně moc poděkovali vám všem, našim divákům. Díky za to, že jste s námi. Jen zásluhou vás všech jsme totiž přesáhli hranici 10 000 odběratelů a přiznáváme, že se nám na počátku ani nesnilo, že bychom mohli vystoupat společně tak vysoko. Jsme vám nesmírně vděční a moc si toho vážíme. Jako dík v týdnu následujícím po novém roce pro vás máme soutěž o opravdu hezké ceny a výherci budou rovnou tři. Jste úžasní a kdo tvrdí, že není unikátní vločkou, nemá pravdu. My si totiž myslíme, že každý z vás je jedinečný. A teď už se pojďme ponořit do zimních radovánek plných radosti, smíchu, držkopádů a fajlů. A propo, Ježíšek se blíží a ne ten tlustej páprda v červeném. My věříme jedině v Ježíška, ať už jde o Českou republiku nebo Slovensko. Hezky se uvolněte a pořádně se pobavte. Držky letí. Okay, go. Yo, $5, easy money. You're okay.
Já! You okay? Just kick him some snow in the ditch so you can get over it. Oh, wow. Are you alright? Yeah, I'm good. Oh, God. You got this, Jesse. You lost it all. Dámy a pánové, doufám, že jste se jako vždy bavili a zasmáli se u tohoto tématického videa zaměřeného na vaší bránici a pohodu přímo od srdce. Zimní čas nemusí znamenat vždy jen stres a honičku za dary, ale i lásku, klid a mír, jak v srdci, tak duši. Na to rozhodně nezapomínejte. A kdo pak vyhrál knihu z minulého videa? Blahopřejeme Lucii Cibulkové a doufáme, že si ji užijete, protože bude brzy u vás. Dámy a pánové, blíží se konec roku, ale nebojte se, vždy tu s vámi budeme a na příští rok máme spoustu novinek, které se dozvíte ještě před Silvestrem. Teď ale nastala chvíle se pro tentokrát rozloučit a budeme se na vás těšit zase u nějakého šíleného videa již příští týden. No a do té doby se mějte jen a jen krásně.